Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videa, u dalšího komentovaného replaye a tentokrát to bude uh, znovu replay s devítkovým o tom si pak ještě něco povím, já, s devítkovým prémiovým uh, ruským těžkým zásobníkovým tankem se strojem K-91 uh, tenhle ten stroj, uh, už bylo na něj, byl s ním komentovaný replay poměrně nedávno mluvil jsem tam o něm jako o nejlepší devítkový hevině, zatím si stále stojím a já jsem teďka ten tak docela hrál, hrál jsem ho v rankedech, pak jsem ho hrál i hodně na publiku a ten názor, že to je asi fakt nejlepší, nejlepší a hevina se mi, se mi potvrdil o to víc. Uh, tenhle ten stroj, myslím si, že jak už thumbnail videa napovídal, tenhle ten stroj je výkonnostně... Je to asi hodně jako subjektivní, ale tenhle ten stroj by mohl být úplně bez problému desítka. Uh, v takovém, v jakém je stavu, tak by to mohl být tier 10 nemuselo by se na něm měnit, ale vůbec, ale vůbec nic. Uh, tahle ta bitva, nebudu tady úplně vykecávat o tom tanku, o jeho statistikách, proč si myslím, že to je nejlepší devítková hevina, uh, protože o tom jsem kecal v tom minulém replay s tím káčkem, týden zpátky, tak na to se i když tak podívejte, uh, tohle to bude docela zajímavá bitva průběhem uh, a tím pádem budu spíš komentovat gameplay, gameplay a teda uh, Takže Bitva se teda odehrává na Vinici, v desítkovém matchmakingu, tři desítky na každé straně, což je docela příznivý a mají dvě E stovky. Uh, a vž většinou, když, nebo většinou, když takhle vidíte v enemy týmu hodně heaven, tak vždycky to je poten potenciál na dobrou bitvu, protože dvě E stovky jsou necelých 6000 HP, plus, vše vš plus všechny ten zbytek. Takže uh, já se pokusím hrát tak v té bitvě abych ideálně sfarmil ty stovky. Takže, uh, pustíme se, pustíme se teda do bitvy. Uh, já se, jinak Vinice, Vinice je pro tenhle stroj, myslím, velmi, velmi dobrá mapa, uh, protože tu máte spoustu možností, kde využívat Halldown. Nepotřebujete tady nikde nějak úplně extrémně moc depresy, takže těch 7 stupňů vám stačí. Já se klasicky mám v plánu rozjet semka do toho dělíku, ať mám nástřel na heviny, případně na mid, Uh, to fávo mi to krásně spotlo. Vidím, že uh, enemácký sedmičkový cent uh, nebo 7.1. cent je stokový to znamená, což je velmi dobrá zpráva. Má no, 180 alfu, něco takového, takže ten mi vůbec neublíží. Já se tady předsadím. Bohužel jsem se teda spotl a čekám, jestli jestli teda uh, ten cent pojede, což taky jel, takže já si tady hned hnedka dávám vstupní ránu. No a když se podíváme na tu bitvu... Na, na to rozložení enemy týmu. Jedna stovka je s tou 28 tady při, při tom nájezdu do města, druhá stovka je prostě v ruinách. Což absolutně nechápu. Enemácká wafle s fochem pušují naše ruiny, což je taky hodně netradiční gameplay. což celkově ten enemy tým, tady ten, e, ten ruinový flank se hraje fakt zajímavě. A já teda teďko si říkám, OK, e, čekoval jsem, jestli ta stovka na mě nemá ránu a říkám si, že přejdu sem do té pozice. E, já jsem přemýšlel, jestli, jsem, jestli si mám přebít, asi je štěstí, že jsem to neudělal, protože kdybych si přebyl, tak uh, bych neměl tu ránu do toho centa, tady jsem bohužel nestihl tu M100 trosku, která krosovala, ale ona dělá chybu... Bohužel, já jsem už na reloadu teďka. Takže jsem tady v Haldownu, on mi vidí jenom věž, neví očividně kam střílet K9, k takže já se tady úplně zadarmo přebiju, mám přebyto. Tady jsem se pokoušel detreknout, což se bohužel nepovedlo. Takže to se povede teďka. Hezký vykřičník, on mi bohužel jednu dál, ale vytrajoval jsem s ním nějakých tisíc HPček za jednu, za jednu ránu, za 400 do mě, takže velmi v pořádku. Bitva je 2 -2. Naš Emil už má dva kily a teďka jsem tady objevil s která se z těch ruin doplazila prostě sem. Vafly a 268. Střílím tu vafly, protože do ní jsou easy h. Tady jsem si už nabil AP, protože jsem chtěl mít tu ránu jistou a do wafle, která se otáčí bokem, nechcete úplně střílet hečka, protože to můžou požrat pásy a vykřišníková ráno do focha. Takže tady už mám 2800 damage, náš tým teďka dokonce začal prohrávat, naše devítková raketa udělala jo, mezi nepřátelský čtyři tanky, takže uvidíme, jak to přežije. Co se týče našeho města, tak naše Ekilo plný a náš Emil asi pravděpodobně domlátí tu nepřátelskou estovku. A já tady teďka jsem v této nepříjemný nepříjemné pozici, kdy ta 268 jako se točí na mě a já mu teďka musím dát zásobník za každou cenu bylo mu už asi bohužel jasný, že tady dostanu ránu tady jsem bohužel tu jednu ránu prodal měl jsem si ji zaměřit líp počkal jsem si na tu vafli. bohužel mě tady trošičku potrlo dělo a hodil jsem hroznýho krtka ten náboj prostě vypadl takhle před to dělo, hnedka co to dělo opustil takže jsem na reloadu naštěstí díky tomu, že má K9 jednička prostě nesmyslně rychlej reload, tak už mám skoro to. Ta s na mě najíždí a já si ho teďka musím ideálně jak potrekovat. Takže mu mířím na pás, trekuju ho. Bohužel mi dává ránu. Já stíhám, i když má káčko docela dlouhý interklip, třeba půl vteřiny. Tak jsem si ho retreknul. Náš naš spojenec mu dal další trek. To znamená, že já mu tady dávám třetí ránu. Myslím si, že má poškozený Jo, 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 jo. Uh, on použil obě ty opravy na ty moje pásy, dostal další pásy a te ještě dostal poškozený motor. Takže ta s má teďka poškozený motor a já vím, že třeba minimálně minutku a něco uh, bude mít prostě poškozený motor, což je důležitý info. Uh, já se teďka snažím se najít pozičku na tu 268, což se mi daří, uh, zkouším tady H, který bohužel neprošlo, Tohle, to byla trošku loterie a bohužel tím, že jsem střílel to hečko, tak mi tady uteče kill, na tu 268. Takže tohle to už několiká ta neúplně povedená rána, který kdyby se v součtu všechny ty nepovedené rány sečetly, tak ta bitva mohla být ještě o něco zajímavější. No a tím, že na mě ta estovka nenajela, uh, tak protože, protože uh, na ní koukala ta naše estovka tady z toho města, tadyhle napravo, tady, tak uh, já tady teda stále žiju, Uh, Zabili jsme E-Stovku, nebo respektive já jsem zabil E-Stovku a mám teďka dvě rány v klipu. Opět dilema přebít si, nepřebít si. Já jsem si řekl, že si to přebíjet nebudu, protože ta wafle doufal jsem, že ji tady nějak najdu, takže dotahuju, dávám jedno hečko a stínu tím ještě druhý hečko. Takže uh, tu jsou nějaký další easy damage. Už teďka mám 5990 damage a tady ještě ten foch. Já vím, že od ní přežiju ještě jednu ránu. Vím, že za chviličku mám přebyto, takže i kdyby mi dal ránu, je mi to jedno, protože teďka bych ho nechněl, nesměl bouncnout. Kdybych ho bouncnul, tak bych možná nesměl přebít tu druhou. což se naštěstí nestalo, takže ten furt byl můj druhý kill. Nemička Counter zatím ukazuje 6273 a ještě zbývá ta 268. zosmička. Uh, ale nebudu vás, nebudu vás nudit. Uh, malinko to posunu a ta 268 bude tady. Uh, já jsem doufal, že, já jsem doufal, že Nebude otočená ke mně, což taky nebyla, uh, ale v moment, kdy já jsem přijel, on se otočil a spojenec teda doklepl, takže uh, nakonec jsem z to už víc nevytřískal. Ale já si myslím, že je opravdu nádherná bitva s Káčkem. Uh, hrál jsem tady tak nějak celou dobu, když nepočítám tu mz 3 a to focha, počítám spíš to je Ekilo. No celou dobu ne, dobře, byla tam i ta wafle, Ale uh, vy, když jste s tímhletím tankem v desítkový bitvě, tak ve spoustě situacích dokážete zahrát úplně stejně dobře, jako by zahrál desítkový tank. A tím, jak je ten tank prostě koncipovaný, tím, jak je pohyblivý, tím, jaký má dělo, tím, jak mu funguje armor, tak je prostě dobrý, nehledě na to, jaký by to byl týr, ale charakteristikama. Tak já se fakt, kdyby teď káčkov vzali a dali ho na desítku, Myslím si, že by to nějak jako v zásadě nevadilo. O tomhle hlavním je, bylo tady to video uh, tak moc, tak moc je tenhle ten tank dobrý v mých očích. Uh, budu moc rád, že mi do komentářů napíšete, co, co si vy myslíte o káčku. Rozhodně doporučuji koupit, až bude příště v shopu. Uh, je to Mega Tank. Bylo to MK, byl to válečník, bylo tady skoro 17 base expů. Uh, to je proto, že jste devítka a farmil jsem tu estovku na blízko, takže to samozřejmě přidá. 6273 damage, 2 kg. Takže já si myslím, že je i docela výsledek hezký. Dva, 21, 19, 19 efektivka. Z uh, 21 ran nepro, neproměnit jenom dvě, to se docela, to se docela dá, ale uh, bylo tam to failnutý hečko na tu 268, bylo tam to netrfený hečko na tu wafly uh, a byl tam ještě, myslím, jeden, jeden netrfený snapshot, takže, takže, kdybych tady teda neproměnil, možná by tam těch 7k bylo, ale who cares. Um, tak jo, já bych jsem chtěl moc krát všem členům uh, za podporu tady toho kanálu. Moc krát si vážím vaši podpory guys. děkuju. Kdybyste někdo i vy z nečlenů chtěli podpořit uh, tady tuhle tu moji tvorbu, uh, tak určitě můžete v popisu videa nalazete odkaz, a hnedka první uh, odkaz je na, je na členství pojednávat členství, můžete uh, si to přečíst. Uh, Odebuknu se vám když tak zajímavý výhody a, a tak. Moc moc děkuji, že mi dovolujete dělat. Uh, takhle content víc často a, a tak. Uh, děkuji moc krát i všem za sledování. Doufám, že, že se vám video líbilo. Pokud jo, rozhodně hoďte palec nahoru. Pokud ještě neodebíráte, tak rozhodně odebírejte. Po se blížíme 6 tisícům, takže ať to máme co nejrychleji. Do komentářů mi napište okáčku, jak jsem říkal, a mně nezbývá nic jiného, než vám poděkovat srdečně za sledování a budu se na vás těšit u nějakého dalšího videa nebo streamu. Mějte se zatím moc pěkně a ahoj.